dopoledne, dámy a pánové. My jsme včera na výboru začali rozpočtem Národního bezpečnostního úřadu, potom rozpočtem Bezpečnostní informační služby, vězeňské služby a skončili jsme rozpočtem Ministerstva vnitra. Já jsem ze své předsednické židle mohl pozorovat, jak ta postupující deprese zasahuje všechny poslance, nejenom opoziční, ale i koaliční, protože všude se krátilo bez ohledu na potřeby těch institucí, ale především bylo vidět, že je to i proti vůli těch samotných představitelů těchto institucí, snad kromě Ministerstva vnitra. Když jsme projednávali rozpočet Ministerstva vnitra, tak po krátkém vystoupení ministra větší část absolvoval pan náměstek Franz, náměstek pro ekonomiku, a ten zahájil slovy, že vnitro a především policie musí přežít. A to mě si ještě umocnilo tu depresi, protože pokud bude policie jenom přežívat, tak to znamená, že ti ostatní, co stojí na té druhé straně, to znamená, ti zločinci, ti budou zkvétat a ti budou růst. A ono to k tomu i vede. Já se jenom dotknu lehce, tady těch čísel bylo mnoho, dotknu se položky na znalečné. To je důležitá položka, bez té policie nemůže dotáhnout vyšetřování trestných činů do konce, nemůže bez nich být úspěšná při žalovatelnosti těchto trestných činů a samozřejmě potom i na tom záleží výsledek soudního verdiktu. Jestliže se snižuje tato částka asi z 350 na 250 milionů, tak je to snížení o třetinu. To je docela podstatné a bude to mít velký vliv na šetření kriminality a bude to mít velký vliv na počet případně odsouzených. Nicméně to by ještě možná, tady ta třetinová úspora by se možná dala nějakým způsobem omluvit, ale tím, jak mluvíme s řadovými policisty a mluvíme s představiteli třeba těch oblastních ředitelství nebo krajských ředitelství, tak zjišťujeme, že vlastně v tom konečném efektu ta částka bude daleko vyšší. Já jsem měl nedávno setkání s policisty na okresu Třebíč nebo oblastním ředitelství Třebíč a tam mi řekli, že z původních letos měli na znalečné 7,5 milionu a na ten příští rok to bude pouze 1,5 milionu. A to budou možná tak šetřit do dubna a potom skončí a už nebudou mít na to ani korunu. Takže se vracím k tomu přežití. Ta policie možná přežije, ale přežije, pokud nezmrzne, když bude mít méně tepla, tak přežije pouze tak, že nebude moci nic dělat a bude to mít skutečně velký vliv na vývoj kriminality u nás a na možná i prestiž policie, protože bude vnímána jako někdo, kdo přežívá, kdo potřebuje vyžít s nějakým velmi zkráceným rozpočtem. Takže my jsme museli vyjádřit nesouhlas s tímto rozpočtem a docela jako zásadní, když jsme byli přehlasováni, ale já jsem vnímal to přehlasování jako výsledek nějaké koaliční dohody, nikoliv, že by to bylo hlasování z přesvědčení i od těch ostatních členů bezpečnostního a obranného výboru. Děkuji.